Další kategorie se nazývá mikrofon. Při níž budou herci zpívat. Oni to totiž umí. Oni budou hrát, normálně budou mluvit, hrát ty svoje postavičky, hrát ty svoje příběhy a ve chvíli, kdy já od jedné postavy budu chtít, aby zaspívala, co cítí, co chce, co je její životní sen, řeknu mikrofon a ta postava, která právě hrála či mluvila, si vezme mikrofon a zaspívá vám. Se to podobude klavír. A od vás, abyste viděli, že to není připravený, což jste pochopili, ale dvouslovné téma. Nějaké podstatné jméno. Zkuste a k tomu přidáme přídavné. Roztrhaný. Krásné podstatné jméno. K tomu ještě nějaké teda přídavné. Roztrhaný jednorožec. Neujde se nějaký tazo, tady to má reputaci. Ještě jiné podstatné jméno. Polštář. Roztrhaný polštář. To je krásné téma, která už nám se rozjíždí imaginace. Nám, to myslím jako mě, a vám doufám taky, a vám doufám hlavně taky. A poprosím vás herce na začátek. Kategorie mikrofon, roztrhaný polštář. Ano, já se ptám, proč si použila ty peníze z toho polštáře. Mikrofon je setér, chci slyšet, co, jak se cítí teď? Dej to mi někdo mikrofon. Je to jenom tvoje. Celý život šetřím, kdykoliv k tomu jakoukoliv šanci zvětřím. Jím jenom týden starý chleba, toaletní papír koupím, až když je ho opravdu třeba. Teďkon vidím, že všechny peníze vylétly oknem. Má žena si za ně koupila šaty. Mé srdce asi žárem pukne. Kdo náš vztah teďka postaví do laty? Děkuju. Vaříš svíčkovou, neznamená, že si mě udobříš. A chci 4 knedlíky. Drahušku, to je jediný ples, který v celé sezóně je. Ano, je na máme tu zahrádkářský ples a je to důležité. Kandiduješ na starostu, tak já musím být krásná. Simi, zaspívej nám na tom, jak musíš být krásná. A zaspívej nám o tom krásně. Já jsem kdysi žila v Brně. Měla jsem všechno, co mladá žena může mít. Měla jsem práci, měla jsem auto, měla jsem byt a potkala jsem jeho, chtěla jsem ho mít.
On mi řekl, lásko, vezmu si tě pod jednou podmínkou. Budeme na vesnici žít v domě s mojí maminkou. Já jsem do něho byla tak zamilovaná. Opustila jsem sen mít sprchovací kout i vana vědomitě a přestěhovala jsem se do toho hnojníkova. Do toho domu, kde nic není až na tchýni. Tchýně umí jenom vařit dýni. A nebetyčně mě štve její pes, její šperk, její hadry. A já mám jedinou možnost být krásná. Já mám jedinou možnost zazářit na plese. To je moje možnost jasná. Oslním pak nějakého investora, ten si mě odvede, já se rozvedu a budu zase šťastně v prvě. Třikrát, že si může ty šaty půjčit od tebe. Máš takový krásný šaty, Marie. Říkal jsi něco? Říkal jsem jí třikrát, že si ty šaty... Počkej. Že si ty šaty může půjčit od tebe, když máš takových krásných šatů. Nezmi na mě tolik. Naštěstí nevím o tom zlatě, co máme ve sklepě. To nevím, co by si za to koupila. To si udělal dobře, že si to neřekl. Ting tong. To bude Ruda. Nemám hůlku. A ty, Ruda místní myslivec? Hned si pohled dementním psem? Než půda a bolí mě fakt koleno. Tak ples začíná, myslím, v 8 hodin. Tak to bys pro mě mohl přijít tak v 5 hodin. Já jsem myslivec. Já jsem myslivec. Já jsem myslivec. Už to neříkej, to je jasná věc. No, mám na to i razítko. Mám na to i razítko. Je mi 87 a drží mě tohle chodítko. Děkuju. Domácí bouři, co se teďka semel. No to si radši zase sednu.
Já jdu uklidnit tu mrchu. Ona se tady pochcela, představte. Mařenko! Já vím, že se jmenuješ Markéta, už mi to nepřipomíní. V té svíčkové bylo málo dýně. Ženština, která má práva, je má. Já plním všechna pravidla. Já tady vytahuju z rybníku stavidla. Já jsem dostala za úkol poklidit ve sklepě, tak se mě nesměj, dej mi klíček od truhly. Já to truhlu oklidím, pak budu mít na týden klid. Nebudeš. Proč mi nechceš dát ten klíček? Proč mi nechceš dát, sakra, ten klíček od truhly, co tam schováváš? Jsou jen dvě věci, které mám rád v životě přeci. No já to nejsem, mě to jasný. Jednou je moje maminka. Dej už pokoj. Druhou jsou za zlatý oprachu semínka. Máme jich plné její sklep. Te druhle. A nebudem je zkoušet utratit hned. Ne. Až se